No, já teda bych tě poprosil o trochu čínštiny, protože já vím, že ty jsi dokonce naspíval jeden ze svých největších hitů Modrá v čínštině. Ano, aby jsme si to vyzkoušeli. Můžu tě poprosit? Ano. No, ale já nevím, jestli oni to umějí, myslím, že to umějí. No, Modrou umí každý, ale jestli ty umíš čínský text ještě. No, ty vole. Ty vole. Tak to zkrátíme. Tak pojďme. Ale slibte mi, že refrén budete zpívat se mnou. V čínštině, ale. Slibte mi to, prosím. Lang lang de chang kun chu shou mei yu wu Yan lang de chu sha fu da mei ki bo le Lang lang de jian fang Chu shi zhe yang A ti po zo Lang lang de milka shu woman de mama Lang lang de shi cong mei bo gong yun de da ma Lang lang de La Vicky Volek, Lan Lan de Chenpang. Tu shi zhe yang, ga dai xing ni, ga jiu shao xiang, wo men dao yi shou ke yi ke ni. Lan shi si xi wang lian ai, ye shi wo de you yu. Ha jiu shi na ge wo, sui la de ai, Lan Lan de Chenpang. Je jam, vous êtes skiers, vous êtes skiers.